Tak vidíte, tady jsme krásnou novou animaci od developers, jo, pokud jsem si nepřečetl, jak se to správně čte. Jo, ale to je jedno. Ona je i u Granny. Ona je i u Granny, ta animace vlastně asi u všech her. Jo, já vás tady mě zdravím u dalšího videa s The Twins. Jinak už jsem si takový... už jsem si nějak vyhledal nějaké informace. Teda dala jsem si jenom, jak se utíká derma, protože já jsem se jakoby na to teďka jakoby moc nekoukal, ale jenom na ty přední a já jsem zjistil, že oni jsou tam ty dveře a tři. Že fakt ty dveře tam jsou prostě asi to je. Se mi nelíbí. Tamo, tratě resetnu, protože on tam byl ten zvuk, ale když hraju to na praktis. Mám to na praktis, tak jako... A oni tam jsou snad tři, ale já si myslím, že tam těch dalších dvou, kde oni jsou nějak za těma. A teďka, když si to tak vlastně uvědí domů, tak jak to hnedka tamhle, je tam taková ta černá věc, takže já musím nějak stejně něco udělat nějak, jo, tu jsem se jinak ty prkna naučil. Tady, takže já nějak musím podle mě něco jakoby dodělat, abych nějak zničil tu zeď a pak jakoby už můžu zdrhnout bez zámku, jo, ale to jenom jako, teda nevím jako proč jdu zrovna sem. To je revolver. Jsem tady nic. Tady taky nic. OK, zase mám ten čas, to je dobrý. Uvidím, jestli to vydám ještě dneska, ale asi jo. Ale já furt jakoby nevím, co se stane, když uteču. Když uteču a... A vlastně tady jsou ty jedny dveře. Já nějak nevím, kam jdu, jsem v tom nějaký zmatený, jak furt tak mluvím, čekat. Musím k hlavním dveřím, jsou tady teda. Vršeňa se tam přece šla. Aha, tak to asi budu možná nějaký update, že tam bude nějaký sklep, hele, dle mého jako názoru. Kde je taková ta věc s tou jakousi gilotinou a s tou budkou? Jsem v tom docela zmatený. Musím je najít. Jo, takhle, furt nevím, co se stane, když uteču a nebudu mít sezbíraný ty tři věci. Jo,
Ale vlastně, já jsem jakoby sem nechtěla, tak se tím, že jsem tady jako koukám, že furt má karzbor, tak nebo kortozbár, prostě páčidlo. Nevím, jak se to pořádně čte. Tak jo, vím, jakoby kortozbor, ale nemyslím, je karzbár, karzbor, nebo kámo, kde ta místnost je? Ona musí být tady, ne? Někde. Tady. Čekej, tady by mohl být ten red klíč. Ten red klíč. Teďka nevím, jo, ono se tohle musí sundat. A sem se teda jde do takový šachty. Ale fakt on je pomalej, on než tam dojde, ty vole, to je. Jo, asi budu skákat, no, abych šel rychlejc. Já je chci nahodit zpátky, ty pojistky. Kamo, teď prej, že tady má být klíč, taky, ale tady není, takže jsem šel úplně zbytečně. Čekaj, já mám ale 100% jas, tak to je chodá. Já jsem vypojil pojistky, no tak to je úžasný tedy. A, tady tenhle klíč. Ale mě v podstatě k ničemu, když já chci jakoby dneska vyskoušet. Kde můžu ty pojistky to? Ten blufí, ten teda nevím, čemu je. To musím vrátit a nějak nahodit ty pojistky, fakt, kam to musím vrátit a jít to prostě nahodit. Já nevím, kudy se tam jde, ale... Kámo, já jsem na to strašnej. Čekej, jsem tady. OK, přišel jsem sem a jakoby z nějakého důvodu se ty pojistky zapaly, tak já chci ale jakoby oskoušet, jestli tady nebude nějaký ten klíč. No, vypadá to, že asi ne. Hammer. Kámo, tak... Kámo, ono prej... Jo, aha, tak on... On v tom videu udělal asi, koukám... Kámo, když... Jo, tady to jde vlastně... Podlíst, ne, si myslím. Ukryte asi jo, dobře, že tady jsem, protože já jsem tady ještě nebyl. Čekejte, ten iron? Jo ne, to je zase něco jinýho.
to je, jo, aha, tak proto já tady nejsem, ty on je to zavřel. A teda sem dáme ten plank, jo, ale, jo, už vím, kde něco preje. Ta tady. Ty mám dvě věci, ale nemám tady něco, co využiju. Proč já musím mít takovou smůlu do prdela? Tak jsem jako nasranej. No, otvor se. Já jsem fakt jako myslel, že něco najdu. Ale tady absolutně nic není prostě. Já nevím, jo, já jsem mám nějakou smůlu, počkat, já jsem absolutně ještě neprohledal tohle patro. Toto, jo, ne, to je až vlastně tady. Kot, ne. Něco, co využije Dirty Fabric, ale to nepotřebuju na u těch dveří. A redky, hurá. Popravdě to jakoby nevím, protože nevím, čemu tenhle kousek je, ale jako myslím si, že to nepotřebuje. Tohle je Red Poison, to je... No, to je to právě já nevím. Ups. Ale ono mi to jen dá prostě ten. Tak, hele, věc, co jako udělám, že teďka jdu tam. Oha, já jsem tady hned, tak dobrý. Tak. Můžu si dropnout a... Jo. Aha, počkat, kde byl ten dynamit? Dynamit byl... Už vím, kde byl. Tady jsem byl, co? Jo. Jo, tady. Jo, když jsem byl nahoře, tak to byly tady ty dveře. Ne? Tak... Který jsem to boural? Tady ty spíš, jo. Aha, ono tady zůstalo. A teď musím jít dolů za tím hnusným tím, tyjo. Úplně, takže nesnáším. Je absolutně nechutnej, fuj. Ty vole. Ale já to nedám. Jsem měl nasednout. Já jsem nased na to špatný, to nemyslíš vážně. Ah, nice. Fuj. OK. Takže já to teďka stopnu, až se tam zase dostanu. No jo, jenomže... já ten dynamit mám dole. O, 3, 2, 1, 1. Tak počkej. 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1, 1,
Že spadne ze schodu jenom, tyhle. To je parkourista. Ty si vezmeme, jaký parkouristi jsou v nějakých jiných hrách, tak je to docela rozdíl. Jo, handuil. Ale já úplně nevím, co se stane, když ho tam dám. Teďka úplně zase nevím taky, kam ho mám. Nebo vím, ale nevím. Kde je ta místnost? No teď jo, to je taková ta šachta, ale... Já nevím, kde. Já se vám ozvu, až ji najdu. Nebo... No jo, asi jo. Hele, těch dynamitů by tady mělo být víc, ale já si úplně nejsem jistý. Jo, ono jich tady víc je, ale já nevím, kde jsou, chápeš, takhle jako ty. Kam já, ale nevím se, kde je to ta. Jinak dal jsem to tam, ale teda jakoby prostě nevím, co se stalo, takže... Kámo, ale já se fakt nechci jít, já toho brouka nesnažím. Fakt jako žádnej mazlíček ve hrách mi nevadí. Ale tohle to mi opravdu vadí. Šum, jak to je hnusný. Odejdi. Ty obludo, odejdi pryč. Kámo? O, to dej, to, nebo ne? Fuj, to je fakt nechutný. No jasný, no. Já na něj nedosáhnu. Já bych na něj možná došáhl, ale já nechci. Já bych fakt musel před tím monstrem utíkat. Ne, ne, vďaka. Kámo, já nevím, ale kde je další dynamit? Pomoc.